to všechno poberou, velebný pane. Do kapes, jak jinak. Však jsem si na to nechal šít extra kabát. Oh. Podívej. Měli slyšet Krejčího, jak špačkoval. To, že prý nebude žádná krása. Co pak měl pravdu, krása to není, ale je to příhodné. Ještě se tam něco vejde. Přidejte mi nějaké. Kterou? Nejlépe ještě Támovu obranu jazyka českého. Té nebude nikdy dost. Každý pořádný Čech by tu knížku měl číst. Správně. A tohle, vážený příteli, tohle, když dovolíte, tak si u vás nechám. Je to moje dědictví po panu faráři. Ale tak si z toho vemte za ty knížky. Ale to počká, co když to neprodají? Neprodám, rozdám. Co pak mají lidé venku po českém čtení hladovět jenom proto, že hladovějí i chlebem bezdejším? Ne. Ne. Jen si to vezmou, příteli. A když chtějí vyrazit? Hned zítra. Ostatně je mi v tom bytě smutno. Oh. Tam se podívám, tak ho chudáka vidím, pane faráře. Oh. No, ale safra forte, je to tíha. Zítra půjdu, pane faráři. Spěte to dobře. Já se vrátím, až mě knížky dojdou, anebo až mě ti brabenci v koleně začnou kousat. Přimluvte se za mě, aby počkali, aspoň do podzimka. Tak. Pane Bohem, a děkuju, moc krát děkuju za všechno.